Protože ne každý z nás má k dispozici velký prostor pro stavbu kuchyně. Existují poměrně malé byty, navíc zájem o ty malé byty neustále stoupá, protože stoupají ceny těch bytů, takže o malé byty je velký zájem. Tak jsme se pokusili se na tuto oblast těch malých bytů zaměřit a tady konkrétně budeme dneska mluvit o kuchyni, kterou jsme se snažili postavit na co nejmenším prostoru. Ta kuchyň má 3,20 m na šířku a protože máme k dispozici malý prostor pro šířku, tak jsme se tu kuchyň snažili natáhnout do vejšky. Ta vejška je 2,30 m a snažili jsme se taky tu kuchyň prohloubit, udělat o něco hlubší tu pracovní desku. Tahle ta má konkrétně 68 cm. V té kuchyni je v podstatě všechno, co se do kuchyní běžně dává. Samozřejmě nějak upravený tak, aby se to tam všechno do toho vešlo. Nicméně je ta kuchyň vybavená tak, aby se v ní dalo plnohodnotně vařit a aby tam bylo minimum kompromisů. Takže teďka si ukážeme jednotlivé části kuchyně a trošku podrobněji si je představíme. Takže začneme tady zleva. První vlastně skříň, která v té kuchyni je, je potravinová skříň. Týhletý potravinový skříň, respektive tomu řešení, říkáme Space Tower. A její princip je takový, že za dveřma jsou vnitřní zásuvky, které se dají vytahovat takhle jednotlivě. Důležitý pro tohleto uspořádání skříně jsou speciální závěsy. Konkrétně tyhle ty mají úhel otevření 155 stupňů, to znamená, ty dveře můžeme otevřít poměrně hodně, tak aby byl přístup k těm výsuvům v podstatě ze tří stran. A zároveň ty závěsy jsou zvláštní v tom, že už při otevření na 90 stupňů, to znamená, tady můžeme mít třeba vedle zeď, může to stát až úplně u zdi, nedá se to otevřít víc, tak už při tomhletom otevření umožňují ty závěsy vysunout výsuvy, nepřekáží tomu vysunutí. Ty výsuvy jsou tady v tomhle případě udělaný z box systému, který se jmenuje Legrabox. A výhodou toho Legraboxu je to, že má velice úzký bočnice. To znamená, že v prostoru té skřínky zabírá minimum místa, takže máme poměrně velký prostor na ukládání věcí. Ta skříň má na šířku 30 cm a i při této šířce za použití tohoto typu kování je úložný prostor nebo prostor, kam můžeme uložit ty potraviny, poměrně velký. Jsou tady použitý speciální čela pro vnitřní výsuvy a díky tomu, že ty jednotlivé prvky se dodávají v nějaký metráži, který se krátí potom podle šířky té skříně, tak tuhle tu skříň můžeme udělat v podstatě libovolně širokou. Těch 30 cm je takový optimální minimum, tak aby byla ještě dobře využitelná. Tím, že se vysouvají vždycky jenom jeden výsuv, tak to má výhodu v tom, že ty zásuvky můžou být poměrně blízko sebe, protože nepotřebujeme prostor na vyndavání věcí. Vidíte, že tady je minimální prostor mezi těma uloženýma věcma a tou další zásuvkou. Nepotřebujeme ten prostor na vyndavání, protože si všechny věci vždycky vyndaváme směrem nahoru, což je velice pohodlný a hlavně je to přehledný, protože vidíme až do zadní části toho výsuvu.
Co se týče spodní zásuvky, tak tam je potřeba počítat s tím, že často ukládáme do této potravinové skříně i nějaký nápoje. To znamená, je potřeba to dimenzovat tak, aby se tam vešla třeba petka s limonádou nebo s nějakou balenou vodou. A samozřejmě i tady je to možné nadimenzovat tak, aby tam zbývaly minimální prostory, aby nám to nezabíralo na výšku zbytečně místo. Takže v další skříni vedle potravinky je umístěná lednice. Vidíte, že je poměrně komfortní, velká, včetně mrazáku. A je umístěná takhle nestandardně vysoko, protože pod ní je umístěná myčka v šířce 450 mm. Stačí to pro běžný provoz menší domácnosti. Díky tomu vedle vzniknul prostor, kde je možný ukládat buď nějaký takový být rozměrné věci, jako jsou nějaký větší táci, plechy, nebo třeba vál na nudle. A samozřejmě, pokud někdo chce, může si sem umístit i utěrky, třeba pomocí takového vysouvacího držáku. Další skřínkou je skřínka pod dřezem, kde se nejčastěji umisťují nádoby na odpadky. A díky tomu, že ta skřínka je široká 60 cm, tak se sem pohodlně vejdou 4 nádoby na tříděný odpad. A kolem ještě vzniká nějaké místo na čistící prostředky, na saponáty, sůl do myčky a podobně. Díky plochému odpadu pod dřezem tady vzniká prostor pro umístění takovýhle vnitřní zásuvky, kde se dají ukládat takové ty drobné věci, jako jsou utěrky, drátěnky, houbičky, pytlíky do košů, rukavice a podobně. Takže další skříní je tady 90 cm široká šuplíkovka, kde, když začneme od spodu, jsou uložené hrnce, poklice, popřípadě nějaké plastové misky a dózy na balení potravin. A protože jsme, jak jsem říkal na začátku, použili hlubší pracovní desku, celá ta kuchyně hlubší, tak jsme si tady mohli dovolit dát šuplíky hloubky nebo dílky 60 cm a tím pádem jsme získali o 10 cm navíc oproti standardní 50 cm dílce. Jsou tady použitý rámečky z programu Ambialine, což je vnitřní členění pro Legrabox. A ty rámečky slouží pro lepší organizaci, zvláště pak menších věcí. Tady se sem dávat i pokličky, tak aby bylo možné ty hrnce štosovat do sebe. V dalším šuplíku jsou uložené talíře. Tady jsou v speciálních držácích, které se dají takovýmhle způsobem vyjmout, postavit na kuchyň, můžeme si je vzít ke stolu, třeba pro stolování a podobně. V dalším šuplíku jsou uložené takové ty různé věci, které používáme v kuchyni, od válečku na nudle přes nějaký tyčový mixéry až po přípravky na vaření. Samozřejmě tady můžou být umístěny i takové ty drobné předměty, jako jsou nůžky, různé formičky a další věci. A v tom horním šuplíku, který je nejpřístupnější, vlastně nejpoužívanější, tak jsou jídelní příbory.
Jsou tady uložené nože na krájení a je tady takovýhle speciální držák na potravinové folie s možností řezání. Všechny tyhle ty věci jsou zase z programu Ambialine, vnitřního členění. A když se podíváme na třeba držák na nože, tak je tady bezpečně uloženo 9 nožů, tak, aby se ty nože nemohly o sebe nějakým způsobem tupit a aby jsme si při manipulaci s těma nožema nezranili. Tady na kraji máme takzvanou řezačku potravinových folií. Každý z nás si asi dokáže představit, jak komplikovaný je na takový tý roli folie najít ten začátek, odvinout to a nějakým způsobem utrhnout. Tady to máme pořešený jednoduše. Na té tyčce si tu folii odvineme, uřízneme, můžeme tu věc jednoduše zabalit a tu tyčku potom vrátíme zpátky a tím, jak se otočí, tak si na sebe nabalí zase začátek té folie a je to připravený pro další použití. U toho alobalu je to trochu jednodušší, tam už ta tyčka není potřeba, tady to slouží čistě jako řezák, jenom si odřízneme konec té alufolie. Takže další skřínkou je tady takováhle úzká skříň, 20 cm. My říkáme Space Twin. Jsou to v podstatě dva výsuvy spřažený na jednom čelu. A nejčastěji se používá pro uložení kořenek. Ty kořenky jsou tady hned po ruce k vaření, takže nemusíme pro ně nikam daleko. Dole potom se ukládají lahve s olejema, octama, dochucovadlama a podobně. Protože zvláště pak třeba olivový oleje se dělají v poměrně vysokých lahvích, takže je potřeba myslet na to, aby tam bylo dostatek prostoru na uložení těch vysokých lahví. Tady vidíte vysokou bočnici toho Legraboxu i s možností nějakého členění, aby ty lahve nevypadávaly, aby se nekácely při otvírání nebo zavírání. Pak je tady skříň s troubama. Pod tou pečící troubou vzniká prostor pro takovej trošku šuplík s vyšším čelem. Pro uložení větších věcí, tady nějaký formy, jsou tady uložený prkínka díky příčkám nebo relingům příčným, který jsou tady, se to o to může opřít. Taky je samozřejmě potřeba pamatovat na to, že občas má někdo nějaký atypický hrnec, nebo může to být friťák, může to být mixer, prostě nějakou vyšší věc, která se nevejde do šuplíku se standardně vysokým čelem. Vidíte, že bychom to nezavřeli, ale do takhle speciálně udělaného šuplíku se bez problémů vejde. Vejde se nám sem ještě takováhle vnitřní zásuvka pro uložení třeba roštu na grilování, rukavic a nějakých formiček, prostě věcí, které nějakým způsobem souvisí s tou troubou, s tím pečením. Nad tím je klasická pečící trouba a nad ní je potom umístěná mikrovlnná trouba. Je to standardní trouba, není to ve stavba a ta je ukrytá ve skřínce za čelem, který je nesený Aventosem typu HL. Nad tím nám potom ještě vzniká poměrně velký prostor pro uložení například kuchařek nebo nějakých doplňků, vázy tam můžou být a podobně. Zase nějaký klidně vyšší věci, protože to čelo je poměrně vysoký a tady jsme použili Aventos typu HS. Takže dostáváme se k horní skřínce, nebo spíš skříni, vzhledem k tomu rozměru.
Tady vidíte, že jsme použili ne úplně tradiční řešení vlastně širokýho čela. Jsou to de facto dvě skříňky vedle sebe se spřaženým čelem. Je použitý Aventus HF, který umožňuje i takhle rozměrný čela dělat. Tady díky tomu, že je tady použitý třetí zdvihač. Velkou výhodou tady tohodle toho řešení je to, že pokud si představíme, že by tady byly dvířka, tak při otevřených dvířkách se tady v tomto prostoru prakticky nemůžete hejbat. Tady si můžete ten výklop vyklopit tak vysoko, jak potřebujete, abyste se mohli pod tou spodní hranou toho čela bez problémů pohybovat. To znamená, skříňku si otevřete, než začnete něco dělat a zavřete ji, až když je práce hotová. Nemusíte se bát toho, že to čelo je takhle velký, protože ovládání toho čela je velice lehký. Vidíte, že dvouma prstama to čelo klidně zvednu, otevřu. Důležitá vlastnost Aventusu, nejen Aventusu HF, ale jakýhokoliv Aventusu, je, že pokud je dobře seřízený, tak vlastně kde čelo nechám stát, tak tam zůstane. Nemělo by ani padat, ani se samovolně zvedat. To má výhodu v tom, že pokud třeba uživatel menšího vzrůstu by nedošáhl na plně otevřený čelo, tak si ho otevře jenom do té vejšky, jak potřebuje. Prostě když jdete pro něco do spodní police, tak si nemusíte to čelo otvírat až nahoru, ale otevřete si ho jenom tak, abyste do té police měli přístup. Tady možná ještě zmíním, nesouvisí to úplně s tím kováním, že se nemusíme bát ani tak netradičních řešení, jako je třeba umístění držáků na kořenky tady do této skříně. Viděli jsme kořenky tady v této úzký skřínce, nicméně je možný použít i tady v takovémhle držáku, který si můžeme z té skřínky vyndat, tady si ho postavit při přípravě nebo při vaření, aby ty kořenky byly snadno po ruce. Takže i tohle to je možné řešení. Teď ještě něco k té pracovní ploše tady na rozměru 1,70 m. Se tady podařilo umístit poměrně komfortní dřez, poměrně velký. Je tady mezi dřezem a varnou deskou dostatečná pracovní plocha. A aby jsme tady zachovali aspoň 20 cm té bezpečnostní plochy, tak jsme volili varnou indukční desku jenom dvouplotínkovou. Protože jsme na tu kuchyň měli poměrně omezený prostor na šířku nebo dílku, chcete-li, tak jsme, aby jsme získali nějaký úložný místo navíc, tu kuchyň dělali vyšší, než je standard. Jak už jsem říkal na začátku, je to 230 cm. A když se podíváme, tak i při mojí vejšce 190 cm jen tak dosáhnu do té horní police. Pokud bych potřeboval vzít něco zezadu, tak už bych měl asi s tím co dělat. Proto jsme zvolili takový speciální řešení, takového výsuvného stupínku, který se jmenuje Space Step. Na ten stupínek já si můžu stoupnout a ten přístup potom je mnohem snazší. A to nejen pro mě, ale i pro menší lidi. Aby nám ten stupínek nezabíral zase prostor pro ukládání věcí, tak pod ním je v tom soklu ukrytej úložný prostor. Je tam zásuvka Legrabox a do toho úložního prostoru potom můžeme ukládat věci, které se nám jinam nevejdou. A tím se vlastně využije i ten prostor pod samotnou kuchyní.
Jestli se vám řešení naší malé kuchyně líbilo a nějak by vám mohly pomoct výrobní výkresy, tak link na jejich stažení najdete pod videem. A pokud zrovna neřešíte kuchyň, ale řešíte nábytek do dalších prostor v bytě, do předsíně, do koupelny nebo do obývacího pokoje, podívejte se na naše další videa.